Možná jsem přišel na to, proč ti Tinder nestačí. Proč ti nezajistí ten úspěch s holkama, protože i když ti sem tam hodí nějaký to rande, tak potom víš, jak to na tom rande dopadne, jo? Není to úplně ono, nevíš, jak se bavit, co a jak. A tady je ten obrovský problém. Že my tady řešíme, jo, musím se dostat na rande, nevím, kde se seznámit s holkou, vole, tady ty věci všechny, ale kámo, není to právě o tom, že když si to takhle ulehčíš tím Tinderem nebo jinou seznamkou, tak vlastně se úplně okrádáš o tu schopnost reálně holky oslovovat, reálně s nima bavit. A to je to, co ti dá potom ten úspěch na tom rande samotným, že víš, co chceš, že jsi vybudovaný muž, který dokáže holky normálně oslovovat a tak, že jsi schopný jí oslovit tak, aby si zaujala a šla s tebou na rande už potom, co tě viděla naživo. A já vím, že to možná je nepříjemný, vím, že to možná je otravný, ale pojď se nad tím zamyslet. Možná Tinder je opravdu fajn a hází ti rande, který by mohly být fajn s fajn holkama, který tě zaujaly. A když potom nevíš, jak eskalovat dál, jak se s ní bavit, jak sám sebe prezentovat, tohle všechno dokola, tak tím je Tinder úplně k ničemu. A je to spíš o tom, ať si uvědomíš ty věci, o kterých jsem se bavil. Pojď si to uvědomit, pojď se nad tím zamyslet, protože by ti to mohlo ušetřit strašně moc trápení, že se zbytečně nebudeš soustředit na to, abys dostal další rande, vole, na Tinderu, kupoval si produkty, jak optimalizovat profil, vole, díval se na videa a spíš se zaměřil sám na sebe. Co je zatím? Že když si ulehčíš tu cestu díky tomu Tinderu, tak se ti to vrátí jako bumerang v tom, jak to dopadne na tom rande. A já to s tebou myslím dobře, já to myslím jenom nejlíp, ale pojď si tuhle pravdu uvědomit. A pro další obsah o mužství koukni na můj profil.